Hello there, tady Hrasolor z Dámehru.cz a vítám vás ve Smržovce. Smržovka je vojenské muzeum, kousek od Liberce, nádherný, dá se tady jezdit tankem za 12 000 korun, si můžete zaplatit cestu Centurionem, mají tady IS-2, mají tady Jacksona, mají tady spoustu různých kusů techniky od konce druhé světové války až po dnešní dobu. Tady máme rozpadlý tank Cronwell, vzadu máme T-34 předělanou na pas. Na pásový transporter, na ničení v podstatě min. Tady se můžete podívat do samotné věže tanku Cronwell. Tam máme traktor, který nám na pacifickém bojišti vystavoval letiště. Nám ne, ale spojeným státům. Vejtřeska tu zná každý zemědělec. Najdete si tady cokoliv. My už jsme tady skoro 2 hodiny a je tady úžasný. A dostali jsme se do hlavní haly. Fuck you, YouTube pravidla. My zde máme úžasný tank Centurion Mark III ze švýcarské armády, který si jste odkoupili. Je tak velký, že se mi nevejde do záběru a já narazím do stewarda, co je za mnou. Pomáhám za rozmazání, je tady ta chlupa. Zde máme protiletecký kanon Flakpanzer 8-8, znám jako 88. M3A1 Stuart, M16. Half-track, Praga, vzor 39 s 30mm protileteckými kulomety, no momentálně jedno z nejvíc oblíbených a overpowered a Jack of War Thunder. Zde máme Flakpanzer 2C, neboli 2cm kanón, neboli 20mm pro vy, ty z vás, co nemí používat kalkulačku. Nyní přijdeme k legendárnímu ruskému kanonu ZIS 3, nebo ZIS 2, teďka se nejsem jistý, jsem tady teprve po skoro 2 hodiny. Tento kanon se montoval na ZIS 30, na traktory a fungoval jakožto protitankové zařízení. Je to teda ZIS 2. Nechcete se zavolat svému velitelu? Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.